Lizarda je potřeba zase trošku zdřímnout. Ale jo, asi už je to dobrý. To vypadá to, že jak kdyby na mě šlo už stáří, ale přitom se cítím tak mladý. No snad ne, to snad ne. No, půjdu se podívat, co dělá Matýsek, protože snad tady nedělá žádný voloviny. Kde pak je? Jo. Čau, Matýsku. Čau. Na co koukáš? Já koukám na zábavný videa se zvířatami. Jo, to je panda? Jo, koukej na ní. Jo, oni jsou vtipný, jak se vždycky zakutálí a jo, s bambusem se tam mlátí. Ježiš, koukej. Že on se jízdá na bambus. No, Matýsku, co dneska podnikneme, když mám to volno a ty máš taky to volno? Já bych se šel třeba podívat do města, co je tam novýho. Jako většinou, vždycky, když to uděláme, tak tam nic novýho není, ale třeba nás něco překvapí. No, tak to už to zkoušíme každý den, no, tak možná... No každý den ne, každý den jsem teďka v práci, takže... No, tak na procházku, na kole bychom jeli. Na to jsem moc línej, pojedem autem. No, tak jo. A nebo se můžeme jít projít pěšky, no. Pěšky. Půjdem se projít, já stejně jsem nějaký ještě rozlámaný. A bylo by to asi nejlepší, takže... Půjdem pěšky, půjdem se projít. A to, nějak... Ty videa, docela ty jo, dobrý pandy, no. Jo, dobrý. Vem si právě vtipy. Cože? Vem si právě vtipy. Jaký vtipy? Já žádný neznám. Já taky ne, tak no, nic. No tak jak si můžeme vyprávět vtipy, když... Já myslím, že ty nějaký znáš. Ne, neznám. Ty si mohl znát nějaký vtipy na to, že furt děláš někde nějaký voloviny s nějakýma lidma, s nějakýma kamarádama, tak... Já nedělám voloviny. Takže já mám nudný dítě, jo, mi chceš říct, to je fakt skvělý. Já jsem plný študák, já se učím. To jo, proto propadáš první třídě? Ne, to jsem ti vypravil o kamarádovi, že... Ježiš, Mariana, hej Santa, nedívej se, vůbec se nedívej. Fuj. No, tady je furt baby shop, takže, Matýsku, kdybys mě fakt štval, tak tě sem prostě hodím a uteču. A co tam je? Tam se vyrábí lidi jako seš ty, takže tam bych chodil. Takže tak. Tady je oblíbená nemocnice. No, na očkování vlastně příště půjdeme. Ne, já nechci. Neboj, tam se nic neděje, tam seš lízátko, se nic nestane. Lízátko? Bombony? No, v nemocnici tam je to v pohodě. Oni všichni říkají, jak to je strašný, a bude to v pohodě. Jenom to trošku štípne. Co? Ne, no to štípne ten bonbon v puse, to je v pohodě. Tak, tady je škola. Dlouho se tam nebyl, mohl někdy zajít na třídní zkoušky? Já jsem tam taky dlouho nebyl, teda. Ty jsi tam byl, ty seš tam, ty kam chodíš každý den. Jo. No, jakož tě tam vždycky dovedu a kontroluji to a volám tam každou hodinu, tak nemusíš tady ze mě dělat a... Tak já. Takže tak. Hele, mohli bychom se podívat, jestli nemají nějaké nové zvířata tady v pet shopu? Jo, konečně koupíš náhradu za toho koně? Kůň se má dobře. Počkej, kůň tady? Počkej. Co tady máme? Tady jsou nějaké... Jo, to jsou to... Čau Tome, zdar. Jo, ty toho moc nenakecáš dneska zase. Tomáš, proč jsou boty? Chci boty. To jsou boty asi na kousání, bych řekl. Hele, jednorožec jako vodítko, to je pěkná blbost. To bych si v životě nekoupil. Já bych si to koupil. Tohle bych si v životě nekoupil. Proč jsi to právě koupil? Nevím, jestli to líbilo, já se to si nechám někde vyvěšit na obraz. Místo obrazu si to nechám. Je, panda. Co? Od kdy tady co? Hele... A oni mají ledochoda? Tu pandu musí mít. Já chci taky pandu a ledochoda. Já přemýšlím nad tou pandou, protože ta je strašně super. Teď u nás, tyjo, bych nečekal tady pandy. Ale ta je úplně skvělá. Ale ledochod je lepší, ten nám nikam neuteče aspoň. Ledochod, ten je trapnej, prvně bych... Vzal pandu, protože, hej, ale ta panda je moje, jo, Matýsku, o ní se budu starat já. Ty žádnou pandu nedostaneš. Ne, ten kuň byl tvůj a ty se z něj úplně vykašlal. A co nechal dovolený? Je! Já mám pandu! Ten je cute! Já mám pandu! Jak se bude jmenovat? Já bych ho nějak pojmenoval. Bude se jmenovat...
Pandamandias. Jak jako? Dobře, to asi není, no tohle jméno asi není zrovna v kalendáři, takže bych ho pojmenoval. Pandemie. Panda Tendo. A, skvělý. Máme Panda Tendu. Panda Tenda. Pan Tendo. No, ale jak chodí, ten je skvělej. Bože, já ho miluju. Mám už ho radši jak tebe. Teda, to byl vtip, to byl forek. To byl vtip. Jsem takový forek, počkej. Ježišmarja, a jak je baculatej? Já jsem taky baculatej. No ty jsi baculatej, protože jsi pěkně tlustej, vyžranej, furt žereš ty tvoje sladkosti, tvoje čokolády, ale ta panda za to nemůže, ty to mají v genech. A ty mi to kupuješ? Já ti nic nekupuju, ti kupuje děda. Ach jo. No, podívám se, co tady všechno s ním mám. Moment. Já tady mám takovou dobrůdku pro něj. Já mu dám něco dobrého tady. Já mu taky koupu jídlo. Ne, jídlo ne. Já jsem mu tady dal napít takového kouzelného drinčíku. Abych se na ně mohl projet. Takže jedu. Nechápu, jak panda ten do mohl takhle vyrůst. Co děláš, Matýsku? Ty jsi zase ráno nevzal svoji dávku léku. Ale tak velké, jak na ně můžeš sedět. Je to skvělý. Je to příšerný. Je to paráda. To je tak strašidelný. Co je na tom strašidelnýho? Bože, Matýsku, ty jsi dneska tak... Bože, prostě ty je strašně roztomilý. Dívej se, teď to je prostě Béďa. No, něco tomu vadí. Jak z něho slezu, on mě drží. Pusně! Pusně! Počkej, možná když mu dám najíst, třeba jabka. Dej mu najíst, on tě pustí. Ne, on mě nechce pustit, ani když žere to jabko. No takže s ním budeš spát v jedný posteli a budeš se s ním Ne, já si ho strčím do kapsy. No, já jsem někde četl, že pandy jsou skladný, takže jsem si ho složil a dal jsem si ho do kapsy. Je to fakt skvělý. A pak jenom takhle a je zase fůj normální medvídek. A bude s náma chodit, a on je stejně vysoký jak ty. On bude s náma dát tu kárny, brácho, pojď. On je to tvůj brácha. To je můj bratr. To je tvůj bratr. Jdem na zmrzlinu. Ne, on nemůže zmrzlinu. Hej, tamhle dům na stromě, jdem tam. Ne, nejdem na dům na stromě. Já chci na dům na stromě s pandou. Ne, půjdem na hřiště. Tam půjdeme někdy jindy. A jak si chodí? On chodí líp jak ty. No prosím. Dívej se jak cupita. Ty je cupitáš. Ty chodíš jak... No nic. Jaká chobotnice, když jde jak pán? To mi připomíná kamaráda Michala. Proč mi právě řekl, že chci jít kempovat? Jdeme kempovat s pandou. Až si zlepšíš známky ve škole možná. Ale já jsem dostal jedničku z češtiny. Až dostaneš z matiky, tak se ozvi. Ale s matikou mi pomáháš, ty já dostávám pětku. Ne, děda. Jak děda? Musíš se hrát fotbal s pandou. Ne, já vás pojazím. Vy jste dva na jedno, to je nefajový. Prostě rychlejší. Gól. No, hele, to není fér tohleto, já jsem byl u tebe v bráně. Tak tohle neplatilo. Tohle nechalo platit. No, bude to platit, protože vyhrajem. Protože vyhrajem a už ti to tam letí, tyčka. Ne, jo, pojď, yes. To bylo jednoduchý. Tak, obehrávka. Ježišmarja, ne, to nestíhám. Dobrý, v pohodě. Je to 1-1. Teď hrajeme tady o zásadný bod. Takže když kdo teď dá gól, tak vyhrál. Takže, Matýsku, nějak to nedáváš tady. Ne, co to je tady za čáry Mary? Co to je? On chytl v tom míče ďábel. Já už ti chci dát ten gól. Že by. Konec hry, vyhrál jsem s pandou. No můžeš se tam kopnout, ale stejně jsem vyhrál. Tak, jdeme. No ještě. Teď ta panda žrala, jakže má zase hlad? No, panda je tady hladový většině.
Tak ta panda toho bude žrát asi hodně. Co bych mu mohl tak dát, aby ho to nezabilo? Viděl bych to tak na koláč. Koláč? Dej si koláček. A nemáš ještě jeden koláček? Chceš taky koláček? Já chci taky koláček. Tak tady máš koláček. Ne. Je. Slez mi s rukou. Dobrý, teď se celý odborůvek z toho koláče fakt ti jeku. Vždyť jsem ti ho nedal. Proč si tam žužláš ty tvoje hnědý prsty od hlíny? To není hlína. Já jsem... Stejně už půjdeš spát. Už je večer a zítra jdeš do školy. A teď ne. Jo. Aspoň na televizi se budem koukat. No, dobře. Dávaj ordinaci. Na ordinaci, panebože, co z tebe vyroste. Důchodec. Jestli dopadneš jako děda, tak nechci tě mít doma. A tak ty se budeš starat o mě, ne já o tebe. Až budu já starý, tak ty se budeš starat o mě. Na piškojky a na bingo. Jdeme domů. Ne, dítě, jdem. Ježišmarja, co to je? No jo, protože zase v televizi dávali, že zatmění meteorit zahltí světlem zemi, takže vypadá to, že den, ale není den. Kam se zmizel? Proč se ta panda posrala? Ty ses taky posral! Vy jste se oba dva posrali. To je brácha, to se pozná. A bože. Ježiši. No, já budu muset tu pandu vykoupat. No, já půjdu asi taky do spechy. Jestli máme ještě do úspěchu. No, já se budu muset tady hodit tuto pandu, protože dost smrdí. Takže ji tady vydrhnu. Ať je hezky voňavá, protože nechápu, jak se ta panda mohla podělat. Ona už je jak matýsek, to je fakt strašný tohle to. Tak, tohle vydrhneme. Vezmu si. A ona furt smrdí! Bože, tak já ti dám sem. Tak, ježišmarja, ona spí. Ježiš, to tak roztomilý, když smrdí jak kus ponožky, která byla fuj, ale je to roztomilý. No, panda už spí, Matýsku, takže teď pojď spát ty. A nebo se běž podívat ještě na tu televizi. Já budu se koukat spolu. Ne, já půjdu spát, jsem docela utáhnej, ale slib mi, že to vypneš, jakmile to skončí. Dobře, ale my jsme dva díly za sebou. No, ty se podíváš jenom na jeden, protože zítra stáváš. Zítra ale se můžeš podívat na reprízu. No, tak jo. Ale neměj to moc nahlas, já se chci fakt vyspat, dobrou. Dobrou.